Takže ahoj lidi, máme tu kariéru z Mini Soccer Star a vybereme si třeba tohoto blonďáka. Budeme z Polska a budeme trénovat. A můžeme, toto je tutoriál, ale tak to nepotřebujeme. Jasně. Center to umíme, že jo? No jo, dobrý, umíme. A teď. No dobře, chvíli teď nahráme. No ten dá gól, doufám. No tak. Boom, gól. Jsem chtěla finesu teda, no, ale dobře, no. A tato hra spočívá v tom, je to kariéra hráče. A můžeme buď jít do Madridu C, Korona Kielce, anebo Odra Opole. Dobře. Týmy jsou tady napůl licencované, ale jsou tu i licencovaní hráči, jenom občas to bude trochu jako jiný název. My půjdeme tedy asi do Odry Opole. Your name budeme Lewandowski. Euro. Tak. Nejde mi tam dát ta tečka, což mě úplně nevadí. Prostě jsme Lewandowski junior. Ale nebyla tohle Poznaň, no, tak dobrý, pojďme si zahrát první zápas, který bude ještě který bude s tutoriálem pořád. Tak tohle to bylo opravdu zvláštní gól. Teď. Ne, to vůbec neumím tohle. No teď. Střela, bum, je to gól. I ten první zápas občas nikdy nejde vyhrát. Vůbec si myslím, že to vždycky vyhraju. Vždycky to vyhrám. Ne. Vůbec to není tak. Ty druhá Polska, ne. To není Rakov asi teda, já nevím, čím se to chová, ale ne Rakov asi. Tak to je hodně zajímavý teď. Hod, co nejdál, no tohle je opravdu kvalitní. Hod a teď. Bum. Střela, gól. A máme hned takhle těžké zápasy, že musíme dát 2 ze 2. Tohle. A my se to nedali. A free reminder si dát nebudem, takže mi to nedali, jo, vidíte, jako, že tady jsem si úplně netrefil. A já vůbec nekoukám na tom, jestli, co mám udělat. Já bych to docela chtěl bez tutoriálu, ale ježiš. Kamu co furt naši hráči dělají, jako. No, tak teď to vůbec jako dát, jako. Teď musíme dát aspoň na remízu. No, pojďme. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr a zvoneček. Ale nenutím vás. Ahoj, ahoj.